Zdar lidi, vítám vás u CZ mého dalšího dílu a tentokrát je to na hru Minecraft a řekl jsem si, že zase něco natočím. A tentokrát je to zase na Hide and Seek, nebo jak se to sakra čte. Ale už tady je jenom 70 lidí. Než minule tam bylo. Jo, já chci na arénu 3. Na arénu 3. Jupi. Teďkon je 10 hodin a 38 minut večer a je 9.1.2015. Když natáčím s tím Frapsem, tak to dělá strašný úložiště, tak to je strašně hrozný. Já jsem musel včera čekat to, nekecám. Já jsem si tam dával ten díl Fishhouse a ještě pár těch dílů, ten jeden díl na ten Hide and Seek. Tak to bylo docela dobré. A já už vím, kam se schovat. Čekaj. No, ne. A jo. No. Taková liána tady prostě. Co neděje? Hello. Ani jdu sem. Do háje. Really? Tak. To si děláš? Jo, a já jsem úplně zapomněl, že natáčím. Aha, tak tady nás vůbec nenajdou. Tady pako. Tady vypaká. Tyvo. To je debil. No tak nevadí. Aspoň se si zahrál. Cože, to už jsem byl druhý hider. Co já jsem hrázen. Hui. Ježiši. Tak.
Doufám, že je najdem. Budu moc rád, a už je jenom jeden. A my jsme prohráli. Dám si arénu 5. Jo, to je tohle, to miluju tu arénu. Přesně v 11:55 teď budu končit. Jo, takže doufám, že nepřijde babička. Pokud přijde babička a nestihnu se rozloučit, tak se vám omlouvám. To hnedka vypnu, protože já mám mít v 11 spát. Ne, kecám. Nemám mít v 11 spát, ale můžu se dívat ještě na telku. Asi do 2 ráno. Já jsem hrozný. Nebo každý se spávám. No tak dělejte, ne? Bože. Jo, jsem tady. Knihovna. Jdeme nahoru. Ty vado, nechte toho. Ty vado. Pohni. Haha, nenajdu se gere. A tím stojím přímo za zadkem. Ne, tak ne. Počkejte, já teďkon vypnu zvuk a pustím vám nějakou písničku. Takže dáme.